Berlín, Říšské kancléřství 23. srpna, 22 hodin 30 minut. Jak to, že se o povstání v Rumunsku dozvídám až z rozhlasového projevu krále Michala? Co dělá naše zpravodajská služba, kontrarozvědka, gestapo, co náš velvyslanec? Můj vůdce, dnes bylo po celý den přerušeno spojení s Bukureští. Komunisté zřejmě obsadili telegraf, telefon i rozhlas. Kde se tam vzali komunisté? Sdělte velvyslanci Killingerovi, že zodpovídá za celou situaci. Kde je Friesner? Friesner čeká u aparátu. Nařizují vám všemi prostředky obnovit v Rumunsku pořádek. A zrádného krále i členy dvora zatkněte. Nařizují vám dnes v noci bombardovat Bukurešť. Bukurešť 24. srpna roku 1944 v 6 hodin ráno. Tanky. Německé tanky. Soudruhu plukovníku dejte rozkaz přesunout dělostřelectvo do otevřených postavení. Je to riskantní. Revoluční velení žádá od nás energický zásah. Důstojníci komunisté, dělům!
Moskva, Kreml, 24. srpna. Vojska 2. a 3. ukrajinského frontu dokončila dnes ráno obklíčení 6. německé a 3. rumunské armády. 3. německá armáda kapitulovala a vzdala se. Podle zpráv agentur se v Bukurešti zbouřila posádka a dělnické oddíly odrážejí útoky německých vojsk. Vyacheslave Michajloviči, připravte prohlášení ministerstva zahraničních věcí k událostem v Rumunsku. Nutno ještě jednou připomenout, že Sovětský svaz nehodlá omezovat samostatnost Rumunska. Jestliže rumunská vojska zastaví vojenské akce proti Rudé armádě a postaví se proti Němcům, Rudá armáda nebude rumunskou armádu odzbrojovat. Abychom pomohli povstaleckým dělnickým oddílům, dejte soudruhu Vasilevský rozkaz Malinovskému stáhnout s našimi vojsky na Bukurešť. Rumunský lid, inspirovaný komunistickou stranou, bojoval po boku Sovětského svazu po celých zbývajících 260 dnů války.